Ahoj děti, podíváme se na stranu 48, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. O co pak tady půjde? Vypočítejte, kolik osob se může ubytovat. Kde? V hotelu Palác, ubytovna Skvost, penzion Louka, kemp u jezera. Pak se do toho pustíme. Tak, nejdříve ten hotel Palác. Takže hotel Palác. Čili ten má třílužkové pokoje. Tak to nakreslím si takhle tři postele. Jako třílužkový pokoj. A ten je tam sedmkrát. Tak sedmkrát dvoulužkový. Tam jsou jenom dvě postele a ten je tam devětkrát v hotelu Palác. No a jednolůžkové pokoje a těch je tam patnáct. Takže jak to vypočítáme? Dohromady sedmkrát tři, to je množství postelí v třílůžkových plus devětkrát krát dvě, to jsou dvoulužkové pokoje, plus 15 krát 1. Tak, prohlížím si příklad, závorky tam nemám, mám tam ale násobení a sčítání, to znamená, že musím dát přednost násobení. Tady mám třikrát, takže nejdříve třikrát vynásobím, což potom sečtu. Takže 7 x 3 rovná se 21 plus 9 krát 2 rovná se 18 plus 15 krát 1 rovná se 15. Tak. A teďka tohle to vypočítat. Tak buď si to dám pod sebe, anebo si vzpomínám, že mě bylo doporučeno, abych nejdříve sečetl desítky a k tomu přičetl součet jednotek. Tak desítky. 20 Plus 10, 30, plus 10, 40, já si to tady někde napíši, A plus součet jednotek 1, plus 9, 8 rovná se 9, plus 5 rovná se 14, a tohle to jde rychle. 40 plus 14 rovná se 54. Tak, v hot, do hotelu palác se, nebo v hotelu palác se může ubytovat 54 osob. Výborně, tak půjdeme dál. Ještě ubytovna skvost. Takže ubytovna skvost. Jak pak to tam je? Tak to už si nebudu kreslit. Tak tam jsou šesti lůžkové, šest postelí a je jich tam osm. Takže osm krát šest plus čtyř lůžkové, těch tam je devět. Takže devět krát čtyři plus dvou lůžkové, ty jsou tam dva plus 2 krát 2 rovná se. Takže 8 krát 6 rovná se 48 plus 9 krát 4 to se rovná 36 plus 2 krát 2 rovná se 4. Tak zase vypočítáme v hlavě, tak tady nahoře si to Vygumuju, tam budu si psát. Takže 40 plus 30, 70 plus jednotky 8 plus 6 rovná se 14 plus 4 rovná se 18 a to je 70 plus 18, 88. Výborně. Takže já jsem vám ukázal, jak spočítat množství osob, které lze v daném ubytovacím zařízení ubytovat. Tak se podíváme, jak jsme byli úspěšní, tak výborně. V hotelu Palác a v ubytovně Skvost jsme vypočítali správné výsledky, takže vy ještě dopočítejte penzion louku a kemp u jezera. No a co dál? No, můžete porovnávat, kam lze ubytovat více či méně hostí. No ale třeba se můžete zamyslet, který z ubyto, které z ubytovacích zařízení by třeba vyhovovalo vaší třídě. Jak byste si to vypředstavovali? Puste se do toho.